Na si tři góly, pamatuješ si, když jsi naposledy tři góly takhle? Určitě někde v dorostu nebo v žákách starších, ale v dospělých chlapech jsem ještě gól nedal, takže na závěr slavnosti. Ale jo, mistr. Bude nějaký zápisní nebo krátký pro nějaký? Zápisní dneska nebude určitě, protože hrajeme v neděli se Znojmem, takže určitě nebude nic, ale samozřejmě na to budu pamatovat, až bude nějaký prostor. Co říkáš na soupeře, vlastně nasázeli jste mi 10 gólů? Tak soupeři, tak každý má svoje hranice, my jsme byli v tomhle tom zápase lepší, dali jsme vedou zápasech 10 gólů, takže zasloužně postupujeme. A atmosféra na stadionu? Jako normálně, skvělá. Dobře, díky, Pavle. Thank you.